Čaute, začíname Artech Backstage Talks s Orbitom. Čau. Headlinerom. Čau, čau. Tak, aká bola cesta? Skvelá, sa vždycky na Slovensko teším. To je super. Máš tu odohraté toho veľa, aby sme sa rozprávali, takže... Aký máš pocit z klubu zatiaľ? Fantasticky, ja som bol veľmi prekvapený z toho zvuku. Ja som měl pocit, jak kdyby byl u někoho ve studiu. Jak kdyby byl u Dominika ve studiu. Boží zvuk úplne, krásny, čistý, hutnej. To musím uznať, že tu je taký dobrý studiovo lomka klubový zvuk, že to som si aj povedal, že keď som sem vošiel, co tu mal Arte. Ty si už taký matador na československej scéne a pre mňa aj v podstate vzor, uznať, povedať. Je to ťažké, alebo aké to je hrávať toľko rokov, že hrávaš koľko, 20 rokov? Příští rok to bude vlastne za pár měsíců, to bude 30 let. Tak to je dlouho. Je to dlouho, no. A mě to pořád baví, to je základ. Podle mě cokoliv člověk dělá, tak by to mělo bavit, když ho to nebaví, tak je to na tom hrozně poznat. Takže mi to baví a dává mi to pořád nějakou energii a je to už jako prostě víc jak polovina mého života, takže... Taká rutina. Takže je to taková rutina, no, přesně tak. Ale jako na každý hraní se těším pořád stejně se připravuju a tak dále. Už si teda znajvět jdeš. Aký sound, čo najradši hráš, alebo taký otvorený věc? Já to říkám docela často, ale pro mě je celoživotní inspirace Sven Vett. Já miluji jeho sety, které jsou dlouhé a jsou různorodé, jsou, jak říkám, jsou blbou barevný. Takže já se snažím rád dost, nebo jsem jim oblíněný hodně, takže takhle vlastně hraju. Chci, aby v tom setu, když teda nehrou třeba jenom hodinu, aby tam bylo víc prvků, klidně tech house, techno, zrychlu, zpomalu, baví mě to takhle. Toto je jenom rád, keď hrávám takto, keď hrám dlhšie sety, čiže se snažím prekvapit ten DAW, něčím jiným. Keď hráš staticky stále, tak na to musíš mít vychovaný DAW, aby jsi mohl staticky jeden, sabíš, jak subžáner, takže... Aleš, je o tebe známe, že máš rád dlhé sety, aký nejdlhší set si hrál? Za svou kariéru? 10 hodin, 10-11 hodin. Tuším, to bylo není tak dávno, ještě před covidem, v Perpetuum v Brně, kde jsem měl své rezidentní noci a jak mi tam bavilo hrát dlouho, tak nebo respektive, jak jsme se bavili na večeři, mám rád, když hraju dlouho, protože si ten večer můžu chtěl podle sebe, můžu začít nějakým způsobem. Tvorit si ten příběh podobný. No a ty máš dvoch synov, jeden z nich. Ano. Etablovaný producent už vo svete, by som povedal, aj môj kamarát, pozdravujeme Domino. A mňa fascinuje, ako si ho v tej hudbe dostal a vlastne ťa aj vďujem, že vlastne si ho takto vychoval hudobne a... Ja bych neřekl, že som ho vychoval, no. Ja som ho vlastne ovlivnil a nevědomky. Možná, aha, jasné. Možná si za to omlouvám, ale ovlivnil som ho. Bylo to spíš tak, že on... Celou dobu dělal sport, hrál fotbal jako ty. Ano, jasně. A byl v tom velmi úspěšný, ale měl potom takovou zdravotní komplikaci, kvůli které musel přestat, jako většina sportovců. A já jsem mal to jistě. A potom začal z ničeho nic, někdy v 15. mi řekl, že bych chtěl začít skládat hudbu, tak jsem se úplně zděsil, jsem si říkal, ty vole, proč? Jako? Kdy začal? V 16. jsem začal. Ne, to až později, z 20. No a tak jsem se zděsil, proč jako. Ale on začal skládat hip-hop nějakým kamarádům, dělal nějaký beaty. No a potom šel do studia, udělal asi s ním se spolužákem nějaký jako ten hip-hopovej beat a potom se zlínul v Rainerovi z Donavaldovi, takže spíš dělal takový techno. Pak se přemnul na ten melodický house, kde teďka, což si myslím, že mu svědčí nejlíp, protože je takový jako citlivý kluk a myslím si, že ty své emoce umí dát do té hudby. Takže vlastně tím, jak od malička poslouchal tu taneční hudbu, ten vývoj té taneční hudby od nějakého roku, já nevím, 2000, na co se narodil až do teďka, tak ho to možná nějakým způsobem sformovalo, no. Vlastně. Že spoustu věcí mi třeba říká, jo, to jsem poslouchal, nebo takhle, pouští mu nějaký track a říká, a on říká, ty jo, to vyšlo na kompaktu, to jsi mě pouštěl, jakože netušil tenkrát, co je kompakt, třeba vydavatelství, který já mám hrozně rád. Ale no to ano, v hlavě to nějak se usadilo, jasně. Ještě otázka, taká ohledom Československo, že jako by si porovnal klubovou scénu Slovensku a Česku. Jaké vidíš rozdíly, největší, alebo za tu kariéru tvoju bohatou? Jo, to se vůbec nechci do toho pouštět. Ale bylo byla generace. No, přesně tak, že to je tak strašně jako vidíš teraz, to je komplikovaný, že jsem zažil Tokio v šale v metru, potom bylo nějaký Hůčko, pak byly Bumerangy, jakože v Brně byly Orion Holy, Apokalypsy, víš, že toho bylo tak strašně moc, že já Slovensko beru, a tak si myslím, že to je i doteď, bral jsem vždycky, že to bylo hudebně trošku vizionářský, protože
vlastně mě, když bylo třeba 13-14, tak už jsem jako znal Tokio, znal jsem Igora Patakyho, který byl taky původem ze Slovenska, pak se přestěhoval do Prahy. Že jo, dalo Tibor, pak Ruda Tuček, toho jsem taky pozoroval, že někdo, nebo Malové, Igor Malovec, to byli všichni DJové, který možná... To jinak veľa ľudí nevie, že ty si hrával o Zvolenskom ministri. Ano, už tak jsem starý. takže vlastně tady tyhle lidi jsem všechny pozoroval a myslím si, že v Čechách to tak nebylo. I ta scéna tady podle mě vznikla tak možná podobně, ale pak na konci těch 90. jsem měl pocit, že to mělo trochu navrch, pak třeba to zase některá země jako trošku jde dolů, pak některá nahoru. Ano. Teďka třeba pozoruju, že na východě Slovenska je hodně populární Trezor, který hraje hard techno. Tam u vás na tom středu je zase Martin Frost. Celé Slovensko je teda takže jakoby, jo, je to, furt se to tak formuje, jako v Praze máš taky skupiny, kde se hraje hard techno. Jo, je to, ale spousta, dlouhou dobu musím říct, že byli ti DJové typu Orbit, Luka, Toky, Dalo, Tibor, Burian a tak a nic dlouho nebylo. A teďka za poslední dobu vyrostlo strašně moc mladých lidí, včetně tebe, Martina, Trezora, v Praze jsou to Rividi, v Brně je to Dominik. A je to super. Dobral, ano, Jirka, náš oblíbenec, takže je, tam, je to hrozně dobře, že tolik mladých lidí vyrostlo. A ano, ano, teraz to vidíme, že ono ten DJ je trend teraz aktuálně, totální trend. Hele, ne, to mě říká Dominik taky, vždycky se odhodl. To je, ne, není to pravda, já si pamatuju, když vycházel časopis X-Mac, nebo Tripmac se to potom jmenovalo, tak byla titulka, kde byl napsaný Republika DJů. Fakt nekecám, třeba v roce 2004 hrál každý. Fakt jsme si to dělali stranu. To zase vrací, že podle mě je to pořád stejný. Furt máš nějaký agenty, který chtějí hrát a myslíš si, víš, to poznáváš bez těží, ty lidi přijdu a řeknou. Já teďka začínám hrát a za dva roky budu hrát na tomu Rolandu. Podle mě tam třeba hrát ani nebude, ale jako já mu to přeju, možná bude. Ale takových lidí je pořád hodně a právě že furt mám pocit, že to je stejný jako. Ne. Zakončíme to pekelným rozstrelom od Matthewa. Aleš, dám ti dve možnosti, jednu musíš rýchlo vybrať, hej? Dobře. Klub, festival. Klub. Brinzové halušky, svíčková na skupaň. Svíčková. Sven Vat, Karl Cox. Sven Vat. Hokej, futbal. Futbal. OK. A gin tonic, vodka. Gin tonic. Dobre. Nič lepšie ma nenapadl. Takže toto bol Artech Backstage Talk s Orbitom. Na budúce sa vidíme s ďalším headlinerom. Aleš, ďakujem, že si prijal moje pozvanie. Ďakujem. A čaute, vidíme sa. Čau.